Vsetínští fotbalisté hostili v sobotu na domácí půdě poslední celek tabulky Pilanu z Borovice. Kdo si před zápasem myslel, že utkání bude pro domácí hrou kočky z myší, se pořádně zmýlil. Hosté v oranžových dresech hrající naprosto bez zábran a smíření se sestupem šlápli do zápasu opravdu ostře a od úvodních minut byli daleko aktivnější než vsetínský tým. Často zaměstnávali Michala Polomského v brance domácích. Běžela 41. minuta, když si zborovický Plšek zcela nečekaně před vlastním pokutovým územím šáhl na balón a Vsetín tak zahrával přímý kop. Míče se ujal středopolař Cahlík, který nádhernou střelou přes zeď k levé tyči poslal domácí celek do vedení. Byla to také první pořádná střela Vsetína v první půli zápasu. Stav 1-0 pro domácí trval jen 3 minuty, pak přišel na druhé straně útok hostů. Na míč si naběhl Štěpánek, na jeho pokus z dobrých 30 metrů si Polemský šáhl, ale skončil nakonec stejně za jeho zády. Do druhé části se tak šlo za vyrovnaného stavu 1-1. Tady Vsetín konečně začal hrát alespoň trochu fotbal a to se vyplatilo v 71. minutě, když Novosad zahrával roh a Mišun hlavou usměrnil míč k pravé tyči zborovické Slatyně. Poté domácí znatelně ožili a předvedli několik pěkných akcí, ze kterých ale bohužel pro diváky už žádná branka nepadla. Vsetín tak porazil Pilanu z Borovice 2-1.